cena Czech ICT Aliance byla udělena projektu s názvem Technologie pro dolování informací z mluvené řeči pro bezpečnostní a komerční aplikace. Projekt je výsledkem úzké spolupráce Vysokého učení technického v Brně, Fakulty informačních technologií a firmy Fonexia. Tato spolupráce si klade za cíl přinést novou generaci technologií pro dolování informací z nestrukturované spontánní řeči, která nebyla určena pro analýzu počítačem, přičemž se nejedná o diktování. Zahrnuje jazykově nezávislou identifikaci a verifikaci mluvčího, identifikaci jazyka rozhovoru, detekci klíčových slov i přepis řeči na text v různých světových jazycích. Představení. Honza Černocký, Fakulta informačních technologií, VUT v Brně, Ústav počítačové grafiky a multimédií, skupina VUT Speech at Fit. Mé jméno je Petr Švarc, jsem ředitelem firmy Fonexia, jsem také spolumajitelem a spoluzakladatelem této firmy. Co je výstupem projektu a jaké je využití? Nejedná se o jeden projekt, nebo jeden produkt, nebo jeden vynález, ale je to dlouhodobá spolupráce ve výzkumu a vývoji technologií pro dolování informací z řečového signálu. Co to znamená? Znamená to, že potřebujeme dostat co nejvíce informací z mluvené řeči. Může to být informace o tom, kdo mluví, jakým mluví jazykem, co říká, a to buď ve formě plného přepisu, anebo alespoň zachycování nějakých klíčových slov. Aplikační oblasti jsou dvě, obrana a bezpečnost, kdy je potřeba prohledat velká množství zachycených telefonních hovorů. A druhá aplikace je v komerční oblasti, především v call centrech a bankách. My vyvíjíme technologie a aplikace pro vyhledávání v audiodatech, což znamená, že my jsme schopni dělat to samé, co dělá Seznam, Google, ale naši zákazníci mají obrovské množství řečových nahrávek a potřebují v nich vyhledávat. My jsme schopni přepsat audio na text a vyhledávat, určit nebo najít řečníka, určit pohlaví osoby, případně vyhledávat podle klíčových slov. Jak ke spolupráci došlo? Ta spolupráce byla a je naprosto přirozená, protože firma Fonexia vznikla v roce 2006 tak, že byla založena 6 členy řečové skupiny tady na Vysokém učení technickém v Brně. Později se tento počet změnil na 4, ale během celé této doby jsme intenzivně spolupracovali, vyměňovali si informace, takže nemůžeme vlastně mluvit o nějakém přesném momentu, kdybychom si řekli, teď začneme spolupracovat. Co bylo hlavním motivem pro spolupráci s firmou? Tady na Vysokém učení technickém v Brně se zabýváme výzkumem a vývojem, ale už nedosáhneme toho, aby naše technologie dospěly až do praxe uživatelům a nedokážeme jim dát plnou business podporu, verzování, licencování a tak dále. Proto jsem velice rád, že tyto věci zajišťuje naše spolupracující firma. Druhou záležitostí jsou uživatelská data, kdy je často potřeba pracovat na velice citlivých datech a zjednodušeně řečeno, uživatelé tato data nechtějí dát vysoké škole, ale potřebují k této spolupráci firemního partnera. Co bylo hlavním motivem pro spolupráci s vysokou školou? Je to hlavně obrovský potenciál ve velmi motivovaných a chytrých lidech, který ta škola má, a my chceme zprostředkovat vazbu tohoto potenciálu na komerční trhy. Předpokládáte, že budete spolupráci dále rozvíjet v rámci dalších projektů? Samozřejmě s další spoluprací počítáme. Pracujeme jednak na zakázkách, které jsou zadány přímo z firmy na Vysoké učení technické v Brně. Jsme partnery projektu, který je podporován Technologickou agenturou České republiky a máme podanou žádost o takzvané centrum kompetence, ve kterém jsme se spojili s dalšími progresivními firmami a akademickými pracovišti v České republice.